kvalifikace na Pitmonster kategorie Open. Ano. Osa, 10 kilo. Ne, ne se nekecáš. Ne je to lacka. Kdo už 15? Ano. 15. Ano. Osa na druhý straně. Ku podivu. Adameček, chlapeček. A jeho přítelkyně Žanetka. Žando, tak radši počítej, no, jestli teda takhle jsem nemožná. No to mi ani neříkej, to mě mrzelo teda. Počkej, to nemůžu nějak vychytat zrovna. Tak. Moment, jo, já se omlouvám, já to tady potřebuji prostě nějak naštalovat lépe. Dobrý. Tak jako já myslím, že když mu pustíš ten čas, tak můžeme začít. Další, jo, pětky. Čas v pohodě, jo, tak pojď dalších pět. Pojď ven to, jdeme na to. Pojď dva ještě, jo. Dělej. Tak. Čas máš 1:50, jo, takže dobrý. 5, 4, 3, 2, 1 a vem to. Tak. Jdeme, jdeme. Nevadí, vem to. Tak. To je ono. Jdeme jeden ještě. Super. Pojď, máš 2:25, jo? Tak pojď ještě 3, jo? Super. Pojď, pojď.
Pojď. Pojď další, vem to hned. Super. Jdeme další, pojď. Máš 4 minuty, tak pojď. Nechoď od toho nikam, stůj pod tím, nad tím. Pojď další. Dělej, dáme. Pojď, Dané, dělej. To je ono. Dělej, pojď. Vem to, nechod nikam. Dělej, Dané, máš 4,50, pojď. Dělej, dělej, dělej. Dělej, Dané, to už je nic, pojď. Pojď, dej trojku, pojď. Poslední máš 5:30, dělej, pojď. Tak, super. 5:40, jo, pojď na tu hrazdu. Dělej, to doděláš. Buď sráč, jak já, dělej. Tak, pojď. Nechod nikam, stůj tam a vyskoč tam, dělej. Dobrý, nevadí, ale máš minutu ještě, jo, to dáš. Dělej, ale. Pojď trojky. Dobrý, vyklepej a zase tam vyskoč. Dělej, Dané, to stihneš takhle. To je ono, vyklepej. Dělej, to stihneš, ale musíš tam vyskočit. Super, máš ještě půl minuty, to dáš, jo? 3:03. Super, máš... Máš ještě 20 sekund, tak pojď. Super. 6:45 máš, jo? Potřebuješ něčím asistovat? Nepotřebuješ něco? Přesně, já vem si nějaký boty pořádný konečně. Neděli ti natrhnu prdel, neboj se. Tak jdeme 7:50, jo? Tak hele, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A jdeme na to, jo? Hezky se nadechni. A nahoru. Na ramena. Super. Chceš si přidat půl kila? Co? No jasně, to víš, že to zkus, teď máš ještě čas, prosím tě. No.
kočku si přidej a... No, máš 9 minut teďkon, takže... V pohodě, já bych udělala ještě jeden pokus maximálně tenhle. To znamená si odpočiň, fakt si odpočiň, jo, já ti řeknu. Však si schrupni na chvilku, jestli nepotřebuješ. Tak za půl minutky začneme, jo. A dáš to, protože si myslím, že na to máš. Tak za 15 sekund na to půjdeme, jo? Za 10. 5, 4, 3, 2, 1. A dáš to, jo? Neuspěchej to, soustřiď se. Super. Zpátky na ramena. Odpočiň. Dělej, stávej! Super. Dana, jaké máte pocity po této kvalifikaci, prosím? Takže váha. 25. 5. 20. 20. Druhá strana to samý. 21, 25. 5. 20. A 20 osa. Super, takže tady dohromady kolik? 70. 25. Super.